proč vůbec přemýšlíš o tom najít si holku? Já bych se mohla oženit s Petrou Šetečkou, jenomže já jsem si chtěla holku, jenomže já jsem se o ní nestaral, protože já jsem se totiž zajímal hodně o Michala, ale chtěl jsem si jí ze řádku hodit. Ona mě měla ráda. Co je pro tebe zajímavý na Michalovi? Na Michalovi? Že je to můj kamarád, že jsme byli kámoši. No a ty jsi se pak začal chovat nějak zvláštně, že jo? A z toho důvodu se asi teďka nemůžete vidět. Michal už ty schůzky právě necenu, že? Když jsem s ním, Michal jsem se viděla, tak já jsem nikdy Michala objímal jako s kamarádství. S kamarádství jsem ho objímal. Přemýšlel jsi někdy nad tím vlastně, co to je mít s někým vztah? Já bych si třeba mohl najít třeba nějakou ženskou třeba, která by mi dala tlustý hezký podprsí, že jo? Podprsa, ženskou, která má prsa, bych si mohl najít. To by bylo dobrý najít si ženskou, která má prsa. Ano, nebo ženskou, který bych, že bych má prsa, že bych jakoby, že bych jakoby svošával, jakoby ten sex šát mezi nima na prsa, nebo soulož, jakoby Aleši, ty bys chtěl, aby tvoje holka, se kterou bys chodil, aby brala antikoncepční prášky? Ne, ne, lepší bude, když si nasadím radši ten kondom, lepší bude nasadit si ten kondom na to přirození. V čem je to lepší? Že třeba nebude, ta ženská nebude mít třeba děti. Já bych se o to dítě neuměl postarat. O miminko, když by porodila miminko, tak já bych se o něj nedokázala postarat. To dítě. A nemohl bys mít holku bez miminka? Nevím, jestli by s tím ta ženská souhlasila. Myslíš, že musí mít všichni lidi děti, když mají spolu nějaký vztah? Asi nemusí. Tak třeba ženská bydla třeba u mě v pokoji tady doma v Praze, jmenovala by se Koudelová příjmení, muž by se změnil příjmení. Umějí třeba holky prdění v podpaží nebo neumějí? Předvěd nám někdo prdění v podpaží. Já to neumím. A Kačko, umíš prdění v podpaží? Tak dobrý. Tak dobrý, no. Tak dík, Aleši.